Seniorské dny, kterým patří nejen měsíc říjen, jsou již tradičními v jihomoravských obcích. Obce mají zájem, aby seniori byli informováni o všech novinkách, které se v obci dějí, a také jim dává možnost posedět u vínka a povykládat si. Jsme v obecní hale u Orla v Šardicích a koná se zde tradiční beseda se seniory. Protože seniori se velmi rádi schází a rádi mezi sebou besedují, tak jsme připravili hudební program. Vystoupí zde bývalý starosta obce Stavěšice pan Miroslav Fridrich, který bude hrát a zpívat na klávesi, na kytaru. A nejdříve před tímto programem bude přednáška místní pečovatelské charitní služby o pomoci seniorům, o tom, co by je mohlo zajímat. Přednáška paní Heleny Špérové z oblastní charity Hodonín, charitní pečovatelské služby Šardice, byla o možnosti využití péče pro osoby se sníženou soběstačností z důvodu vyššího věku, pro osoby s chronickým onemocněním či zdravotním postižením. Jedná se o pomoc při zvládání běžných denních úkonů, péče o vlastní osobu, pomoc při osobní hygieně, zajištění a podávání stravy, zajištění chodu domácnosti, nákupy, ale také sociální poradenství a zprostředkování kontaktu se sociálním prostředím. Co dalšího obec pro seniory připravila? Připravili jsme pro ně takové různé materiály, které si mohou buď odnést domů, nebo si je tady mohou nastudovat. A v první řadě to dotazník, který jsme připravili v rámci projektu Obec přátelská rodině. Co to znamená vlastně Obec přátelská rodině, nebo o čem ten dotazník je? Takže naše obec se přihlásila do auditu, jmenuje se to Family Friendly Community a je to vlastně projekt Jihomoravského kraje s rakouskými partnery. Ten projekt vymysleli v Rakousku a nás tato tematika velmi zajímala, protože vlastně v rámci tohoto auditu Family Friendly Community, to je Obec přátelská rodině, jsme vytvořili takový plán, který by zajímal občany, který bychom mohli zpříjemnit život v obci. A jeden ten bod se dotýká, některé ty body se dotýkají i života seniorů v obci. Proto jsme připravili tady tento dotazník, kde se jich ptáme na to, co by je zajímalo. Chtěli bychom pro ně uspořádat nějaký zájezd, divadelní představení, různé přednášky, ale nevíme, co by je zajímalo, takže chceme to tady na této besedě zjistit. Co všechno si můžou vybrat? Právě to vycházelo z toho průzkumu při tom auditu Obec přátelská rodině a jsou tam přednášky. Pak je tam možnost, nebo jestli mají zájem, abychom uspořádali výuku na počítačích, práce s počítačem pro seniory. Pak jsou tam různé zájezdy, výlety, jestli by měli zájem, abychom uskutečnili nějaký takový výlet. Pak je tam seniorské tlačítko, jestli by měli zájem o přivolání nebo o zajištění informací k tlačítku pomoci seniorům. A pak jsou tam různé další věci, které se týkají všech věkových skupin v Šardicích. Obec Šardice pro seniory pořádá také zajímavý kurz. Trénink paměti se to jmenuje pod vedením pana magistra Zdenka Gloze. Probíhá u nás v obecní knihovně. Pan Zdeněk Gloz je naprosto úžasný lektor, který má připravené různé zajímavosti pro ty seniory. Věřím, že to s ním velmi rádi dělají, protože účast je skutečně velká a ty kurzy se pravidelně u nás konají. Co jste pro seniory dneska připravili třeba za občerstvení? No tak připravili jsme koláčky, které nám upekly kuchařky ve školní jídelně, pak tady mají víno, mají na občerstvení nealko a mohou si objednat kávu. Co byste popřála všem seniorům tady v obci v Šardici? Tak já bych jim popřála, aby se jim tady u nás v Šardicích dobře žilo, protože ti seniori jsou skutečně lidé, kteří si pamatují nebo zažili tu historii a vlastně přichází za mnou, skutečně přichází s různými nápady, názory a prostě to, že mají ty zkušenosti životní, tak vždycky si z toho něco odneseme, jak myslím, jako zastupitelstvo a jsou pro nás velkým přínosem. A myslím si, že to, že se snažíme pro ně vytvářet lepší podmínky v Šardicích, tak to, že věřím a doufám, že to ocení.